Je všechno. Já děkuju našim milým hostům za přání ke státnímu svátku, i vám, i mně. A dovolte tedy, abych pozval naše dnešní první hosty. Pan Jiří Brady a Daniel Herman. Dobrý večer, pane Brady, vy jste tady byl před 8 lety. Ano, před 8 lety jste tady byl hostem. Bohužel už je to 8 let. Jo. Bohužel už je to 8 let, ale takhle s Danielem jste tady ještě nebyl nikdy. To ještě ne. Ale teďko jste se stal hvězdou médií, to jste asi zaznamenal. No to není volonté, to jako se stalo něco neuvěřitelného, co bych nikdy nemohl čekat. A co si o tom myslíte? Že zaplať pánbu, že to možná něčemu pomůže. Že jo? Já doufám, že jo. Já v to taky doufám. No. No ne, tak je to něco neobvyklého. Dlouho se tady taková podobná impertinence, bych řekl, nestala. A ve vašem případě to je obzvlášť překvapivý, protože by člověk řekl, že by s váma neměl být problém. Jsem si taky myslel. Mě dokonce napadlo, Danieli, možná mě dáte za pravdu, víte, co u nás hrozí? Že na Hradě je pan Minář a oni tam jezdí ty lidi z té jeho vsi nebo obce, to jsou Osvětimany. Možná si pletě Osvětimany s Osvětimí. To je možné. A je tam pouště, já vás ne, teda lépe řečeno, vy jste tak dobrý nebyl asi v rámci těch známostí. Nicméně já myslím, že vás to nějak nezlomí, že nedostanete takovouhle cenu, protože jsem koukal, že vám nabízí cenu řada institucí, včetně parlamentu České republiky, že jo? Ano, ano, neuvěřitelný, ano. A Danieli, co vy, tak vy jste do toho vplul jako synovec poměrně razantně, ale musím říct, že jsem tu přímost, jakou jste to oznámil, obdivoval. A co jste říkal tomu, jak se pak začalo prošetřovat, jestli lžete nebo ne? No tak já jsem na to zvyklý, před 89. mě takhle prošetřovala STB, takže to není nic úplně nového, ale je to zajímavá zkušenost, říkám zkušenostně velmi obohacující etapa. No ne, tak ale vy jste řekl svoji pravdu tedy. Přesně. Já chápu, že se to musí prověřit, ověřit, ale všiml jste si, že do dneška se ty média některý tváří, že to není jasný? Jo, toho jsem si všiml. Jakože jste byl v širším výběru, ale nedostal jste se do finále. Jo, měl jste dobře našlápnu to. Já mám vždycky štěstí. No, ale to je možná pravda. Mě zaujalo, že se na moje gusto málo zaobírali média tou motivací. Motivací vás dvou si vymýšlet a případně motivací kanceláře prezidenta a podobně si vymýšlet, protože u vás by to muselo znamenat, že jste si řekli, já to strýčku zařídím, abys už byl konečně vyznamenaný, doženeme je k tomu. Neumím si představit, jak vy se třesete v Kanadě, jestli to vyjde. A říkáte, zkusíme to, dokud je šance. A ta druhá motivace se mi zdá jaksi daleko věrohodnější, když nechcete poslouchat, pane Hermane, že se nebudete scházet s Dalajlámou, tak nebudou taky jiné věci. V podstatě pan prezident splnil svůj slib. To je pravda. Přesně tak. Konečně. No a vy jste o tom neuvažoval, když jako šlo o vašeho strýčka? A řekl vám pan prezident, jestli budete tady s Dalajlámou, tak to strýček nebude, nebo nedostane?
No, mě to šokovalo, proto jsem to taky strýčkovi hned e-mailem posílal. Řekl jsem to nejbližším příbuzným, přátelům, protože s takovým handlem jsem se už dávno nesetkal, možná ještě nikdy. Takže opravdu mě to hodně překvapilo. A mě zaujalo, jak v médiích se i probíralo, kdo tam byl, jestli vás poslouchali. Já jsem říkal, to ani u vraždy nejsou někdy takový důkazy. To je pravda. Jaký hledali tady? Jednou jsem byl u rekonstrukce vraždy a to je pravda, to ani tam nebylo takhle vyšetřováno, ano. U vás je ještě ohromně zajímavý, že vy jste vlastně byl knězem, řádně vystudovaným, a pak jste vystoupil, jak si, nebo ono se to říká jinak, jak se to říká správně? Byl jsem laicizován. Laicizován. Byl jsem... Ono to zní tak divně, to slovo laicizován, vypadá, že vás mučili, ale není ne, to tak. Ne, no tak zatím ne. Ne, ale to je strašně zajímavý, já nikoho jiného takového neznám. No, vidíte. A to jste si o to požádal? Ano, to je podle kodexu kanonického práva, to je církevní právo, no. Tam to existuje, tato možnost, o to jsem požádal a Vatikán mi vyhověl. A kdyby vám nevyhověl? No, kdyby mi nevyhověl, tak by to asi trvalo trošku déle, ale vyhověl mi. Takže já vlastně nevím, kdyby mi nevyhověl. On mi vyhověl. Vyhověl. No tak ono už je to řadu let. Už je to řadu, už je to 10 let. Ale je to zajímavý a to jste jaksi sám najednou zjistil, že to není pro vás duchovní služba? No, já jsem přeci jenom vyrůstal v době tedy radostného budování socialismu a tak nějak jsem úplně nevnímal, že je to prostředí pro mě úplně optimální. Aha. Tak jsem se snažil trošku hledat nějakou alternativu. A právě přes různé své příbuzné, takové to judeokřesťanské prostředí, které je vlastně základem naší kultury, identity, tak mi řeklo, hele, to je zajímavá alternativní pozitivní výzva a to možná soudruhům ukáže, že to není úplně jako to, co oni chtějí. Tak jsem si říkal, zkusím to, no a pak přišel listopad 89, úžasná atmosféra, svoboda se otevřela. Teď to tady nahazujem znova. No. Jo, teď, no, tak do jistý míry, ano. Nesmíme na to... Nesmíme na to zapomenout a najednou se otevřela široká škála možností a já jsem tak nějak viděl, že ta civilní společnost a to prostředí je mi prostě blízké. Takže i se svým tehdejším šéfem, s panem kardinálem Vlkem, jsem to probíral a tak jsem prostě došel k tomuto rozhodnutí a Vatikán řekl jo, OK. No a vy taky často mluvíte v rámci vaší životní zkušenosti o té mlčící většině, tady to citoval Janek Ledecký, k tomu my máme inklinaci. No, bohužel ne. Že jo? Ano, ano. A vy, když na to vzpomínáte, máte na mysli tedy jaksi bez povšimnutí nebo smlčením ostatních? Jste chodili do transportu, do koncentráku? No, tenkrát to bylo zase jiná situace, bylo to nebezpečné pro lidi. Protože oni by vám pomohli takovým... Ale stejně mě vadilo, když jsem byl, mě bylo 16 a mě jsem trestaneckou uniformu a chodil do práce a ty lidi místo viděli, že nejsem žádný zloděj nebo vrah nebo něco a přesto se to bylo v Polsku vlastně, v Německu, a už jsem se lidi odvraceli. Tak jsem se tenkrát rozhodl, když já to přežiju, že budu jiný, že budu se snažit pomáhat lidem a když vidím, že je něco špatný, no, že se budu snažit to napravit. A to se mi podařilo. To se vám podařilo. No za to vám taky patří náš dík. Ale vy jinak máte vyznamenání od královny Alžběty, že jo? No, máte německé vyznamenání. Německého prezidenta. Od německého prezidenta. Ironie, ale je to tak. Od antarktského ministerstva nebo governmentu, takže těch vyznamenání mám dost. Nedostatkem v tomhle ohledu netrpíte, ale doma by to bylo jiný, ne? Řekněme doma si. Doma by to bylo jiný a bylo je mě velmi příjemný, když dostávám tady uznání doma. Doma. Jo. No, protože doma je doma, že? Doma je doma, přesně. No a prosím vás, ještě mě řekněte, jak vy se díváte teda na postoj Daniela? Byl jste hrdý? Já jsem velmi hrdý na něj a že on opravdu se snaží říct pravdu a stojí za tím a když slyším ty nepravdy na ty
na, buď v televizi nebo kdekoliv, že by to člověk nevěřil. No to jsem se chtěl zeptat, co tomu říkáte, teď jste mi odpověděl, že byste tomu nevěřil. Že by to člověk nevěřil, ale říkám si na druhé straně, co oni mají dělat, co mají říkat. No, oni přece neřeknou, když jsme udělali chybu nebo ne. Ten. No, ale oni dneska je to mrzí, já myslím, ale to už je dneska naposledy, pozdě. Jak jsem pochopil, to vysvětlili, jste se dostal do užšího výběru, ale neprošel jste závěrečnýma zkouškama, no. Je to škoda, dostali se tam. Já jsem neprošel několika jinýma horšíma. To si myslím, že to důležitý, v tom důležitým jste měl opravdu štěstí. Já říkám, že v něm to vždycky vyjde. A jak vy budete slavit 28. října? Tak vím, že ho nebudu slavit na Hradě. A... Co je, tam máte zavřeno, nebo co? Možná do budoucna ale uvidíme. Pití bude nejvíc tam. To je pravda. To je pravda. Ale je celá řada akcí, Vítkov, koncert pro republiku. Praha 6 organizuje nějakou akci, na které bych se měl účastnit. Staroměstské náměstí. Plzeň taky něco dělá. Oni určitě, mé rodné města. České Budějovice. Vaše Budějovice. Aby jsme tady nedělali pražskou kavárnu, víte? Přesně tak, tak. Jako tohle je pořad pro všechny lidi. Tak. To jsem tady chtěl říct. Pánové, moje hluboká úcta vám oběma. Jiří Brady, Daniel Hermann.